Tak, uběhl necelý půl rok a začal jsem kopat zemáky. Pěkně se urodili, jsou pěkně velký. Tak, vzal jsem si na to tady ten apartní turbánek. Málo kdo totiž ví, že proti koronaviru daleko víc než burka chrání turban. Ale to málo kdo ví, protože ministerstvo zdravotnictví to tají, to je strašně tajná informace. Dneska je totiž všechno tajný a vždycky vám v novinách řeknou nějaký strašlivý tajemství, který nikdo neví. Tak, ale kromě toho, že jsem se naučil, že proti koronaviru pomáhá turban, tak jsem se naučil třeba, jak pěstovat biozemáky. Pěstuju to v zahradě, kolem které je pletivo. Brambory prostě nestříkám, ale chráním je mechanicky. A ta mandelinka přes to pletivo neproletí. No neproletí stejně jako neproletí třeba koronavirus přes roušku, přes burku. A ten turban ten doopravdy funguje, protože v celé České republice neexistuje ani jeden člověk, který by dostal koronavirus a přitom nosil turban. To byste nevěřili, jak to účinkuje. No. Já se stejně divím, jako, jak to s tím koronavirem vůbec jako ještě se bude táhnout mediálně dál, když si vezmete, že v podstatě nejvíce to přenáší tam, kde lítá nejvíc lidí a přitom obchodní centra byly jedno z prvních míst, které se otevřelo a butikové fifleny se tam chodili normálně masově fiflit a roznáší tam všechno možné. Koronavirus je v podstatě to poslední, co se tady roznáší, těch infekčních chorob je daleko víc. Když si vezmete, tak kolik lidí umřelo na chřipku typu A, to se nikde vůbec nevykládá. Proč by se to taky vykládalo, že? Někdo by si mohl všimnout, že těch lidí na ní umřelo víc, než na koronavirus. No, ale ve chvíli, když by se zavřeli obchodní centra, tak to by byl státní převrat. Protože když by butikovi fifleny chvilku nemohli nakupovat růžový srdíčka nebo hadříky, to by byl konec světa. To by byla tragédie. To by jsme fakt nerozchodili. Tady aspoň vidět, na čem stojí podstata téhle společnosti. Na fiflenách s růžovýma srdíčkama. Tak ona je to taky skupina obyvatel s nejvyšším sebevědomím. On taková butiková fiflena se svým sebevědomím, to je vlastně nejvýznamnější věc ve vesmíru, protože není nic většího než sebevědomí butikové fifleny. To, že žádná nepůjde kopat zemáky, no to je samozřejmě, že? Proč by šel kopat zemáky někdo, kdo žije ze sociálních dávek a z alimentů? Jako já, kdybych dostával alimenty a sociální dávky, tak se taky vyprdnu na pěstování zemáku. Nehledě na to, že ta butiková fiflena ani nekupuje, že? Ta nebude doma ty zemáky ani škrábat. Takže proč by je kupovala, že? Zande si někde do restauračky, však on někdo to zaplatí. Tak takovou máme krásnou společnost. Zatím to funguje. Jsem zvědav, jak dlouho. Když se člověk podívá, co je vlastně produktem téhle společnosti, kam to ty fifleny táhnou, to zjistíte, že vlastně ta další generace pochybuje, že bude schopna vůbec něco takového udělat. Furt se vykládá, jak jako sem míří ti imigranti, jak nás ohrožujou, kolik jich tady je. No, jo, průběžně je jich tady nějakých 300 až 400 každý rok a ten počet se ani nezvětšuje, ani nezmenšuje. Všichni akorát projíždí, jo, žádný tady nechce zůstat. Policajti je násilím zadrží, jo, vnutí jim peníze a pošlou je dál, nejčastěji do Německa. No, takže se budeme bát tady nějakých imigrantů. Přitom, když se podíváte do katastrální mapy, tak zjistíte, kdo je tady doopravdy imigrant. Já jsem se podíval třeba na katastrální mapu naší dědiny a tam najednou holandský jména. Jak to, že tam nejsou ti černoši, jak to, že tam nejsou ti Arabové? Já jsem našel Holanděny, ale já tady žádného Holanděna neznám. No, protože tady skupují pozemky Holanděni, že? Ti stejní Holanděni, co nám do supermarketu posílají to zelený, tvrdý, nezralý ovoce, ti stejní Holanděni, kteří v Nigérii těží ropu a kvůli které právě černoši emigrují z Afriky sem. Kdyby veškerý zisk z té ropy zůstal v Nigérii, tak by každý Nigeřan dostal 5 až 6 dolarů denně úplně zadarmo a bez práce. To byl kurva důvod, proč zůstat v Nigérii. Jenomže ty prachy jdou do Holandska.
A ti Holanděni si pak za ty prachy kupují naše pozemky a nám sem potom pošlou ty černochy. A ještě se budou tvářit, že je to náš problém a že jim to máme řešit. Já nevím, proč bychom jim to měli řešit. Oni udělají pruser, tak ať si to vyžírají. Já nevím, proč furt máme mít solidaritu s někým, kdo nás rabuje, nás vykrádá. Před 30 lety byla uměle snížená cena koruny na 10% proti původní hodnotě. Pak sem naběhli tady ti banditi, všechno tady poskupovali. V podstatě to byla krádež, že? Protože to byl prostě stát, který padl, měl uměle zničenou hodnotu měny. No a potom, kdo si přišel, tak si koupil cokoliv a místní obyvatelstvo s tím nemůže nic udělat. A my se budeme bát nějakých černochů. Kdo tady kolik jich viděl? Vždycky, když někdo vykládá tady tyhle ty bláboly, tak se ho zeptám, a kde jsi viděl ty migranty? Ukaž mi je. Hned je na to nějaká reakce. Jo, ty jsi ten jejich vítač a tak. A já na to říkám, no já nejsem vítač. Já jim chci dát přes hubu, ale já jsem je nikde nepotkal. Ukaž mi je. No víš, já jsem jel vlakem a viděl jsem tři. Jo, takže někdo vidí někde tři cigány a hned si myslí, že vidí imigranty. Lidi jsou z toho úplně podělaní, poblbaní. Dneska, že? Podíváte se do televize, tam furt Bělorusko. Všichni žijou Běloruskem. Jo, takže my se budeme starat o cizí problémy a že nám tady už nepatří naše půda, to nikomu nevadí. Že proč bych se staral o své problémy? Zajímavější je starat se o cizí problémy. Že přes prohledě k sousedovi, to je vždycky zajímavý, to je hrozně zajímavý. A pak se člověk diví, že má posrany vlastní gatě. Zatímco na mzdu nám samozřejmě může stát, sahat a dávat to tady těm fiflenám, tak naštěstí na nefinanční prostředky nás sahat nemůže, takže tohle mi nikdo nezdaní, to si zežeru sám. Moja babička, když doma něco potřebovala udělat, tak to na zahradě vypěstovala, vychovala slibky, pak slibku setla, poškubala, vykuchala, uvařila polivku, přidala toho zeleninu, kterou vypěstovala. Já stíhala a nepotřebovala antidepresiva. No a celý život nosila na hlavě šátek. Arabsky se tomu říká hidžáb. No a když se potřebovala s něčím vypořádat s dědou, v něčem se nepohodli, tak si většinou svoji prosadila. Rozhodně nebyla nějak utáplá. No a když potom její synové, že tata se strýcem, když ze školky jako děcka přinesli výraz fotr, tak je zdupala jak Mary Alíky, že takhle nebudou nazývat toho, kdo je živý. Takové ženské má smysl si vážit. Ale těch fiflen, kteří žijou z alimentů a sociálních dávek, chodí se celý den cárat akorát po supermarketech, těch si vážit nebude ani ten, kdo pro ně dělá ty billboardy s reklamama na ty fiflenária. To je zajímavé, jak ty tupky si to vůbec neuvědomují. No, mají na to dostatečně vysoký sebevědomí. A k tomu nějaký ty metroušky, kteří za nima capají jako ocáci a nosijou jim ty tašky s těma hadříkama, botičkama, růžovýma srdíčkama, že bonboniérama, já nevím, co tam všechno kupují. Já nevím ani, pro co tam chodí. Já, když jsem se byl podívat do těch fiflenárií, já jsem nepochopil, co bych tam měl chtět. Já mám všechno tady. Tady dole je cibula, že česnek ten už je dávno uklizené, na zahradě je ovoce. Pokud nakupujete broskve v supermarketu, tak je můžete používat například k sebeobraně, protože broskvou z vašeho oblíbeného supermarketu se dá rozbít hlava. Je fakt, že moje broskve se hodí akorát k jídlu. Ale za to jsou dobrý. Takhle vypadá broskva, která je zralá.